Jiří Dobřiky Okolá. Postavení míře Ušenkoj. Záda to zmáždí do druhýho. A i ten třetí. Nádherně zajetej. Josef Pátor. Vidíte, že opravdu urvat z tohleto auto není nic jednoduchýho, protože jakmile se dostane na rovinu, což je právě teď, tak jde absolutně bez driftu, protože to auto dokonale sedí. Vyzbírali jsme pár kuželů, začíná to kolem trochu lítat, takže si potom znovu postavíme trať. Na televizi a nejenom na screen nebo na monitoru svýho počítače nebo notebooku, tak se můžete podívat samozřejmě taky na kanál České televize. Kde na kanále ČT4 Sport uvidíte záznam z dnešní akce. Samozřejmě v automotorevi. Jiří Dobřiky Okolá!